bytech se rozmáhají plísně. Podomní prodejci stále řádí. A naše plavci uspěli v Rakousku. Nedávno jsme slavili nový rok a už je tady konec prvního měsíce. Vstupujeme do posledního lednového týdne a to s novými zprávami z Bohumína. Vítejte. Asi už v dubnu dostanou zastupitelé Bohumína do rukou projekt výstavby víceúčelové sportovní haly. Pokud obdrží zelenou, stavět by se mohlo ještě letos na podzim. Vyplývá to z nejnovějšího harmonogramu záměru. Jeho podoba se za poslední rok radikálně změnila a je účelnější. Ovšem s výstavbou se pojí otázka úvěru. Sportovci po hale roky volají. V loni na jaře proto město oprášilo záměr ji postavit, tedy spíše než oprášilo, připravilo projekt nový. Jediné, co zůstalo, je místo, a to areál psího cvičiště u akvacentra. Rozměry ploch pro sportování budou 40x50 metrů. Samozřejmě poslední slovo budou mít zastupitelé, ale my se mílovými kroky přibližujeme k tomu, že budeme schopni v nejbližších měsících zastupitelstvu předložit záměr, projektovou dokumentaci a také první nástřel ceny, která by vycházela z položkového rozpočtu celého tohoto projektu. V hale budou tři velká a jedno menší hřiště až pro 9 sportů. Podobně multifunkční místo by bylo v Česku ojedinělým. Do února mají být hotovy všechny podklady. Jde o sebemenší detaily. Třeba v Přerově a Čeladné autoři nedávno hledali inspiraci pro povrchy hřišť. Věříme tomu, že univerzální povrch, který samozřejmě není úplně optimální záležitosti pro všechny sportovní subjekty, tak jsme našli variantu, která by měla vyhovovat tomu, aby se tam opravdu dalo provozovat prakticky veškeré sportování odházené futsalu, florbalu, basketbalu až po volejbal a badminton. Tenisový kurt věříme tomu, že bude příjemný nejenom pro kvalitní špičkové hráče, ale také pro amatérské a hobby tenistik. Tribunu pro diváky, kterou vidíte zcela vlevo, projektant navrhuje ze strany od penzionu ve věži. První hřiště vedle ní bude skoro pro všechny míčové sporty, druhé s umělým trávníkem pro fotbal a třetí pro tenisový kurt. Čtvrté nejmenší poslouží badmintonu a jako multifunkční sál. S šatnami se počítá ve vestavbě ze strany od akvacentra. Celá hala by měla mít kapacitu 180 diváků a věříme tomu, že bude praskat ve švech, protože i zejména v těch zimních měsících umělý trávník, který je na tom středním hřišti plánován, tak samozřejmě bude mít velké vytížení. Bohumín původně uvažoval o supermoderní stavbě za 80 milionů korun, jenže šetřit se musí a tak je nahradila úsporná sestra. Náklady na převážně montovanou stavbu jsou kolem 40 milionů. Pro financování se zvažuje přijetí úvěru, buď městem, anebo jeho firmou Bospor, a to i za předpokladu, že by souběžně došlo k opravě Národního domu. My jsme ty dva projekty víceméně spojili v jeden, jdeme v ruku v ruce, jednak Národní dům, jednak sportovní hala. V době, kdyby mělo být financování zahájeno, tak už v podstatě město bude mít doplaceno úvěr na výstavbu bazénu akvacentra, takže by to zatížení nemělo představovat nic zásadního pro rozpočet města. Pak samozřejmě přicházejí v úvahu dvě varianty, úvěr města nebo úvěr Bosporu, a tam bychom se ještě po poradě s daňovými specialisty rozhodli pro tu ideálnější variantu. Zastupitelé záměr projednají pravděpodobně v dubnu. Kdyby rozhodli o jeho přijetí, začít stavět by se mohlo letos na podzim a otevírat příští rok v dubnu. Hala chce být soběstačná. Náklady na provoz má pomoci srazit třeba využití tepla z akvacentra k jejímu vytápění. Je to problém, který se každou zimu vrací jako bumerang. Bohužel teď v největším množství za poslední roky. Jde o plísně a vlhkost. Bytů, které jimi trpí, rapidně přibylo. Paradoxně po výměně starých oken za nová plastová. Podle odborníků se za to ve většině případů můžeme sami. S okny neumíme zacházet a nevětráme. Plísně řádí jako šílené. Takhle je zachytil fotoaparát bytových techniků v Bohumíně. Jaroslav Ledvina pracuje jako nezávislý expert a prošel ve městě desítky domácností. Tvrdí, že jsme se s plastovými okny ještě pořád nezžili. Z 90% ne, jo? Protože lidi byli zvyknutí na ty dřevěné okna, které měly přirozené větrání, protože netěsnili, že? Kdežto ty plastové okna prakticky nevyužívají tu možnost té mikroventilace, aby to větralo, když odchází do práce nebo tak.
V rámci té akce téměř všichni nájemci dostali letáčky, kde bylo uvedeno, jak mají správně ty okna používat, jak mají větrat, aby k písmě nedocházelo. Ti nájemci nevždy dodržují to, co mají napsané na těch letáčcích, a hlavně šetří. Snaží se šetřit, s tím souvisí větrání těch oken, že? Pohromadné výměně mají nová plastová okna skoro všechny městské byty. O to více se problém s vlhkostí a plísněmi rozvíjí. Týdně registrují bytoví technici několik stížností. Ve více než 90% odborníkem prověřených případů byla chyba na straně nájemníka. Toto je prakticky otevřítí okna, prostě větší ta ventilace, která by jako větrala. Že? A potom je potom ta mikroventilace, která nám to pootevře částečně. Jo? Prostě to je dostačující mezerka, aby prostě jsme mimo ten objekt, aby to větralo a neměli strach, že třeba kvůli nějakému vniknutí nebo něco mezera, že by tam něco vniklo. Jo? Ale intenzivní, nejlepší je intenzivní větrání, pokud jsou doma, tak aby to okno plně otevřeli a krátkodobě třeba, já nevím, 5 minut prostě to vyvětrali tu vodní páru a pak to zavřeli. S plísněmi bojují i někteří nájemníci družstevních bytů. Přitom použitím mikroventilace vzniká 2 až 3 mm průduch, kterým může vzduch cirkulovat. Vlhkost jako takovou v bytě ovlivňuje více faktorů, od květin přes domácí mazlíčky, praní až třeba povaření. Při vaření vždycky vzniká prostě 300 až 660, 600 gramů prostě vodní páry, co prostě se spotřebová v tom. A lidi si neuvědomují, že prakticky vznikají oxid uhličitý, jo? Že prakticky tím to škodím na zdraví. Optimální vlhkost v bytech pro lidský organismus by byla, kdyby se pohybovala od těch 40% relativní vlhkosti do těch 50%. To je taková optimální vlhkost pro lidský organismus. Vodní páry v kubíku vzduchu. Jo, teď to klesá, ono zále, teď se větrá, že tak by to mělo potom ještě klesnout. Mikroventilaci nepodceňujme. Člověk totiž za hodinu vydýchá až 2 decilitry vody a ta se kondenzuje. Stačí se ráno podívat na okna. A nejen to, plísně často vznikají i jako kontraproduktivní důsledek nadměrného šetření teplem. Optimální by bylo prostě ta teplota kolem těch 21-22 stupňů, aby se ty stěny ohřály, protože pokud ty stěny máme teplně vnitřku podimenzované, tak prakticky máme ten rostný bod, který nám vzniká, a při tom rostném bodu prostě začíná přicházet ta kondenzace. Když se vlhkost objeví a nájemce přijde s tím, že teda tu vlhkost má a je plísně na stěnách, my musíme samozřejmě toto vyšetřit, uděláme místní šetření, zjistíme, jakým způsobem vlastně on větrá, zdali k té plísni dochází vlivem technické zavady domu anebo vlivem větrání. Jestliže se plísně rozmohly příliš a nepomáhá ani častější větrání, požádejte bytového technika o pomoc. V odůvodněných případech může poskytnout dezinfekční prostředky či odborné zásahy. Technické vady fasády či zateplení musí řešit vlastník objektu. Přímo v Bohumíně budou nově působit dopravní policisté. Počet strážců zákona vzroste. Už vloni policie zřídila ve 3 městech okresu detašovaná pracoviště. V Bohumíně bude další do 2 měsíců. Má zajistit úsporu nákladů, efektivitu a operativnost. Muži zákona budou výjíždět k dopravním nehodám na území Bohumína a Spádového okolí. Zapojí se do řešení také mimořádných událostí. Pro místní obvodní oddělení se uvažuje s jedním, případně se 2 policisty. Myšlenka je stará už asi 2 roky. Meteorologové varovali a měli pravdu. V noci z neděle na pondělí chodníky a cesty pokryla ledovka. Z mnoha míst učinila doslova nebezpečnou zónu, zvláště pro chodce. Přestože technika údržby byla v terénu, rozmary počasí ji přemohly. Chirurgická ambulance v nemocnici ve Starém Bohumíně zaregistrovala zvýšený počet pacientů oproti běžným dnům o 20 až 30%. Při pádech lidé utrpěli hlavně naraženiny, podvrtnutí a někdy i zlomeniny končetin. Podobné to bylo napříč celým krajem. Většina zraněných byla podle záchranářů ve věku nad 65 let. Česká pošta na 2 svých pobočkách v Bohumíně upraví provozní dobu. Stane se s účinností od pátku 1. února. V Pudlově v Ostravské ulici a stejně tak v Záblatí na Kopci bude mít otevřeno od pondělí do pátku nově od 9 do 11 a odpoledne od 14 do 17 hodin. Provozní doba se tak v průměru zkrátí asi o hodinu. Doposud měla pobočka v Pudlově otevřeno 5,5 hodiny denně. Pošta v Záblatí 2 hodiny dopoledne a 4 odpoledne.
Mateřské školy v Bohumíně v předstihu zveřejnili harmonogram svého letního provozu. Zařízení se znovu dohodla, že společnými silami pokryjí celý červenec i srpen. Ve městě bude v provozu každý týden minimálně jedna mateřinka. Prostřídá se tak všech 10 městských i soukromých školek. Rodiče by neměli s přihlášením dítěte otálet, protože zájem bývá velký. Osobně nebo telefonicky se musí v zařízení, které bude v požadovaném termínu v provozu, zajistit místo sami. Letos je termín u závěrky přihlášek do 30. dubna. Jsou jako obtížný hmyz. Tak mluví lidé o obchodních agentech, kteří chodí po domech a vnucují lidem služby nebo výrobky. Zaměřují se hlavně na seniory a samostatně žijící osoby. V Bohumíně je podomní prodej přitom zakázaný už od září 2006. Jenže vykutálení prodejci se dál vyskytují a mnozí jim pořád dokola otevírají dveře. Působí seriózně až úlisně, mnohdy neodbytně, jindy vystupují jako staří známí. Začíná to nevinným zazvoněním u vás doma, jenže pak často končí zoufalstvím a očima propláč. Podomní prodej je prodej mimo provozovnu k tomuto účelu určenou, kdy tento prodej je provozovaný formou pochůzky nebo obchůzky, kdy je potenciální uživatel zboží nebo služeb kontaktován z okruhu osob mimo veřejné přístupná místa, například obcházením domů, bytu a podobně. Podstatnou věcí je, že tento prodej je bez předchozí objednávky. Tudíž pokud si osoba, pro kterou je ta služba či prodej určený, tuto službu neobjedná, pak je to považováno za podomní prodej a ten je na území města zakázán. Doma mi zvoní čím dál tím více pracovníků energetických společností. Už se nebojí ani hrozby zavolání na městskou policii. Zrovna před chvílí mi doma zvonil takový šampónek, že je z energetické společnosti a nutně se mi musí podívat do bytu kvůli snížení sazeb za energie. Já ho vyhodil, ale ať nenaletí seniori. Dejte si pozor. Podomním prodejcům hrozí pokuta až 30 tisíc korun. Zákaz se přitom vztahuje na všechny předem neobjednané služby a výrobky bez výjimky. V poslední době obtěžují hlavně agenti energetických firem, telekomunikací a operátorů. Sjíždějí se sem z celé republiky. Taktiky využívat takové, že dneska to uzavírají na chodbě, před barákem, před obchodními domy a nedají možnost tomu klientovi, aby si vůbec uvědomil, co vlastně podepisuje. Oni nabízejí služby tak, že člověk ani neví, do čeho ho utopí. Myslím si, že se nezastaví. Opravdu se hledají další a další způsoby. Máme několik případů, co lidi podepíšou, že jim budou dělat nějaké opravy smluvní. Jsou to smlouvy, od kterých se pak těžko odstupuje. Lidé podepíší třeba i na staré výrobky, já nevím, pračku Romo. A to jsou všechno smlouvy, na kterých lidi prodělají, protože to nevyužijí. V Bohumíně za dobu platnosti vyhlášky úředníci řešili 6 případů jejího porušení a padaly pokuty. Že je číslo nízké vzhledem k tomu, jak často u vás takoví lidé zvoní, je to i proto, že sami nad tím mnohdy mávneme rukou. Případně se vykutálení obchodníci dají na útěk. Určitě by se lidé neměli bát a zavolat městskou policii a neměli by s tím otálet, protože ta vyhláška vznikla právě proto, aby je ochránila před těmi podomními prodejci. To znamená, ať ti lidé buď vůbec toho člověka nepouští do vchodu, anebo ať za ním zaklapnou dveře a vytočí to číslo městské policie, strážníci přijedou. Pokud vám prodejce tvrdí, že zrovna tento výrobek musíte mít, anebo že jeho služba je nejvýhodnější, zbystřete. Nikdy nemusíte nic podepsat hned a vždy raději smlouvu prostudujte se svými blízkými. Přestože existují právní cesty úniku, ušetříte si tím spoustu starostí. Ve většině smlouvách mají i postihy už zakotvené, ten klient to podepíše, ale podle platných zákonů od všech smluv se může dneska už odstoupit do 14 dnů, dokonce u energií do jednoho měsíce a v případě, že je ta dlouhá doba do nabytí účinnosti, tak až 5 dnů do nabytí účinnosti. Takže tam ta možnost ochrany je. Chraňte sebe i své okolí, nepouštějte do domu a vchodu cizí osoby a vůbec je nezvěte do bytu. Buďte ostražití a neváhejte požádat o pomoc rodinu nebo policisty. Jen tak nedojde na známé klasikovo přirovnání. Ještě včera jsem ji upozornil, že brečí sice dobře, ale na cizím hrobě.
Ve hvězdném stylu se nesl počátek nové kulturní sezóny ve městě. Ve středu to naplno rozjel v místním kině Martin Chodůr. Vítěze československé Superstar z roku 2009 sem zavedlo turné k jeho novému albu s názvem Manifest. Přesněji, Martin Chodůr šňůru koncertů, která v kraji poběží až do dubna, u nás odstartoval. S debutovým albem Let's Celebrate mu pomáhal producent Daniel Hádl. Manifest držel pevně ve svých rukou sám. Martin Chodůr se představuje nejen jako zpěvák, ale také co by autor hudby a textař. Já bych to album popsal jako velkolepé album. Nebál bych se toho a hned z několika důvodů. Jeden z těch důvodů je ten, že vlastně jsme skutečně pracovali s velkými hudebními tělesy. Jsou tam skladby, kde nás doprovází orchestr, v jedné skladbě třeba Big Band, tam velký sbor. Takže na tomhle albu jsme si splnili vlastně takové, nebo já jsem si splnil hlavně takové svoje hudební sny. A vlastně každá skladba, kterou jsem napsal, vlastně to celé autorské album, tak dostala to, co si právě zasloužila. První deska byla hlavně v angličtině. Na nové vládne čeština a i to je nová poloha českého Toma Jonese. Nezalekli jsme se a proto Manifest, říká 23-letý Martin. S albem a výslednými aranžemi mu pomáhal Vlasta Šmíra, jeho kamarád, spojenec a pianista. Pokud mě napadne spíš nějaká melodie nebo nějaký nápěv, tak jsou dvě možnosti. Buď to je to doma u klavíru a v tom případě hned jdu, napíšu tu skladbu celou, protože už moc nemám rád se k tomu vracet, pokud mě to napadne doma, protože už si to chci rychle napsat. A pak je druhá varianta, když mě to napadne někde v restauraci nebo baru a nemám šanci si to vlastně zapsat, tak tehdy vlastně je taková hlavní selekce, že vlastně je to tak, že pokud si to nezapamatuju, tak to asi nebylo dobré. Hudbu miloval už jako malý kluk. V roce 2009 se mu život otočil o 360 stupňů. Diváci mu poslali 1,5 milionu hlasů. První místo v československé Superstar bere jako dobrý odrazový můstek, ale postavit se na vlastní nohy už musel sám. Pěvák nebyl v Bohumíně poprvé, vystupoval na městských slavnostech, usedl v porotě pěvecké soutěže a zavítal mezi mladé lidi do talk show klubu U létající ryby, Popdium. K Bohumínu má pozitivní vztah. Velmi kladný. Já pocházím z Mariánských hor v Ostravě, takže do Bohumína to mám vlastně úplně kousek, vždycky jsem měl kousek, takže je to takové moje, jsem řekl, sousedské město a ani dneska jsem se neodstěhoval z Moravy, neodstěhoval jsem se vlastně z Ostravy, bydlím kousek od Ostravy na takové vesnici, krásné. Takže Bohumín je tady, je to krásné město, které má rádo hudbu, má rádo kulturu a doufám, že to tak bude pokračovat i nadále. Letošní sezónu jsme zahájili koncertem Martina Chodura. Dále se diváci můžou těšit na 5 divadelních představení v rámci divadelního předplatné, kde přivítáme 3 pražská divadla, kde v hlavních rolích jednotlivých představení se nám představí Václav Vidra, Petr Novotný, Josef Dvořák. A celou tuto sezonu nebo první půl rok ukončíme městskými slavnostmi, kde přivítáme Rud z Ostravy, kapelu Turbo, Xindl X. V jednání je ještě jedno velké překvapení. Chybět nebudou ani tradiční akce, na které jsme zvyklí. A kdo ví, třeba se znovu potkáme i s Martinem Chodůrem. Vždyť je doslova za humny. Místo k popelnici se s nepotřebným textilem vydejte do sběrného dvora v areálu BM servisu v Koperníkově ulici. Funguje zde nový velkokapacitní kontejner. Do žlutého boxu můžete bezplatně odkládat textil, polštáře, deky, boty, hračky i kabelky a tašky. Materiál si bude odvážet Diakonie Broumov, která umí až 95% těchto věcí dále uplatnit. Kromě toho její autosběrna vyjede 27. dubna a 5. října společně s pojízdnou sběrnou
sběrnou nebezpečného odpadu. Textil ve městě nadále sbírá také šatník místní charity v Pudlově. Už 24 lidí si doposud vyřídilo vše potřebné pro napojení na novou městem postavenou kanalizaci v Záblatí a další se chodí ptát. Pro výstavbu přípojky potřebují dokumentaci zpracovanou oprávněnou osobou. Spolu s ní podají na stavebním odboru radnice žádost o územní souhlas a od 1. ledna musí zaplatit také nový správní poplatek. V Záblatí by se mělo napojit až 60 objektů. Kanalizaci v loni vybudovalo město za 12 milionů korun. Náklady dělo ze svého rozpočtu. Na jaře firma dodělá ještě vrchní živečné vrstvy vozovky. Krajský úřad v Ostravě udělil městské policii Bohumín souhlas s výkonem činnosti v sousední Dolní Lutyni. Svým rozhodnutím tak hejtmanství posvětilo veřejnoprávní smlouvu mezi obcí a naším městem. Jeden nově přijatý strážník bude v Dolní Lutyni na náklady obce působit od 1. dubna. V případě akutní potřeby ale mohou muži zákona zakročit operativně už od února. Policista bude mít v obci vlastní kancelář s úředními hodinami, dohlížet na bezpečnost školáků a hlavně na veřejný pořádek. Víte, jak vypadá splněný dětský sen? My vám jeden takový ukážeme. Vypravili jsme se za ním do Záblatí, kde dává volné pole působnosti svým nápadům Markéta Kubiková. Už jako malá holka si vysněla, že bude mít dílnu a v ní keramickou pec. Stalo se. Umělecká keramička boduje nejen na Bohumínsku zahradními dekoracemi. Hlínou si dobíjím své baterky, říká absolventka umělecko-průmyslové školy v Ostravě, která prožila dětství v Bohumíně. Pod rukama Markéty Kubikové vznikají až půlmetrové sošky a dekorace do zahrad a skalek. Teď frčí zejména kočky a andělé. Já vyrábím vlastně všecko ručně, je to ruční výroba a je to vlastně modelování, modeluju vlastně jak kdyby od spodu, je to všechno duté. A mám ráda přírodní věci, takže vlastně v takovém přírodním odstínu a tak, aby to vlastně zahradu doplnilo a ne to tam nějak jako bylo moc výrazné. No. Když člověk chce, všechno jde, a tak svého času tvořila keramiku v malém bytě. Před 4 roky postavila s rodinou v Záblatí dům a věděla, že výtvarná dílna bude jeho nedílnou součástí. Na mateřské dovolené tráví ve svém minikrálovství po večerech hodiny. Keramiku vyrobím, vymodeluji, poté se nějakou dobu suší, což vlastně může být třeba i 14 dní nebo přes zimu třeba i měsíc u větších věcí. Potom se pálí na první výpal zhruba na 700 stupňů, potom se znovu upravuje třeba barvením, glazováním nebo různýma jinýma technikama. Když může své fantazii popustit uzdu, je v 7. nebi. Ovšem nejednou zhmotnila do hlíny i představy svých známých, přátel a sousedů. Aby dekorace z hrubé šamotové hlíny vydržaly povětrnostní podmínky a tuhé mrazy, pracuje její keramická pec až na 1300 stupňů Celsia. K barvení Markéta Kubiková používá hlavně oxidy, barvítka a také engoby. V té keramice je spoustu dalších technik, které se dají využívat. Momentálně třeba experimentuju s staveným sklem, kdy člověk neví, jak to dopadne, jak to bude vypadat. Celý život je věrná svému profesnímu oboru a ráda by u něj zůstala také po skončení mateřské dovolené. Chce si zkusit výtvarnictví na volné noze. Každý její kus je originál a protože je má i na vlastní zahradě, neunikly pozornosti sousedů a kolem jdoucích. Samozřejmě ráda vidím, když někde na zahradách jsou moje kočky nebo ptáci, nebo i moji rodiče vlastně taky říkají, že někde viděli nějakou keramiku, tak to mi opravdu dělá radost, no, když se to líbí. Práci Markéty Kubikové můžete obdivovat v Záblatí a stejně tak v salonu Mariška v Novém Bohumíně. Její postavičky nejen ze světa zvířat zdobí výstavní prostory až do 11. března. Závodníci plaveckého klubu Bohumín o sobě dali vědět celé Evropě. O víkendu promluvili do pořadí na závodech v rakouském Linci. Naše město reprezentovalo 11 plavců, včetně 10letého Jakuba Grice. Nesklamal sebe ani své okolí a vybojoval stříbrnou medaili. Město výpravu podpořilo mimořádným finančním příspěvkem. 400 závodníků ve věku 10 až 17 let, skoro 40 plaveckých klubů z 8 zemí Evropy a Asie. Mezinárodní plavecké závody mládeže v Linci mají 23 let starou tradici. Bohumín měl na nich premiéru.
V minulosti tam startovali mnozí čeští reprezentanti, nejen čeští. Dodnes tam drží rekord Ilona Hlaváčková na stovce znakové. Znamená, jsou to skutečně prestižní závody a pro nás je to vyloženě svátek. Pro ty děti je to často za odměnu, za jejich celoroční dřinu. Musíme pochválit všichni z nich, kteří se zúčastnili, si zaplavali osobní rekordy, což na fázi přípravy, ve které se nacházíme, je poměrně obdivuhodný výkon a svědčí to o tom, že ty závody je velmi, velmi motivovaly. Na 100-metrových tratích se soutěžilo v plaveckých stylech motýlek, znak, kraul a prsa. Naše plavci soutěžili ve dvou až třech, ti nejlepší ve všech čtyřech disciplínách a bojovali o postup do finále. Jejich největšími soupeři byli hlavně plavecky dokonalí Maďaři. V každé kategorii bylo na 40 plavců a nám se třikrát nebo tři naši plavci dokázali proniknout do první desítky. Byla to Anežka Malcharová na 100 metrů prsa v kategorii 11 letých. V kategorii 12 letých na 100 metrů prsa se do desítky dostala Kája Pivková, která potom ještě dvakrát, respektive třikrát skončila těsně za první desítkou. Naším nejúspěšnějším závodníkem byl žák základní školy ČSA Jakub Gric. Dařilo se mu napříč styly. Třeba kraul zvládl za 1 minutu a 14 vteřin. V závodu 100 metrů znak sáhl po bronzu a ve finále v polohovém závodu bral celkově vynikající stříbro. Bylo nás tam asi 40, možná víc a museli jsme tam zvládnout 100 metrů prsa, znak, kraul a motýl. Jak dlouho už chodíš do plavání? Kolik máte třeba tréninku týdně? 5 let chodím do plavání a máme 4x týdně trénink. Určitě Jakub patří mezi talenty v republice, je vedoucím závodníkem v českých tabulkách na některých tratích, takže věřili jsme, že by to mohlo dopadnout, nicméně v jeho kategorii, kde dominovali především maďarští plavci, to bylo nesmírně složité, ale tajně jsme doufali a nakonec to Jakub ukázal. Doma u počítače Jakubovi fandila maminka, přímo v Linci jeho otec. Sportovně založená rodina malého borce podporuje. Prožívali to úplně všichni, za co bych chtěl poděkovat, zejména vlastně jeho vrstevníkům a jeho kamarádům z oddílu plavání, kteří se tam zúčastnili, kteří mu v tom finále vlastně, kde postoupili jako jediný zástupce z plaveckého klubu Bohumín, tak mu drželi velice palce a byli pro něho docela velkou psychickou podporou. Samozřejmě jako rodič jsem to prožíval nejvíc. Mezinárodní klání odstartovalo letošní soutěžní sezónu jako takovou. Před našimi plavci je seriál závodů, který vyvrcholí v červnu pohárem České republiky mladšího žactva. V loni jsme tam měli dva medailisty a několik závodníků v desítce nejlepších. Plavecký klub v Bohumíně funguje od roku 2005 a v Moravskoslezském kraji patří mezi ty výrazné. Říkalo se mu různě. Zelený strom, pod zeleným a naposledy Národní dům. Historie jeho prapředka sahá do 17. století. Soudobý obrovský komplex s hotelem a sálem je z roku 1907. Má titul Kulturní památka. A tohle je Národní dům. Dnes nabízí pouze, jak vidíte, tvrdou kliku, schátralý vzhled a místy tak trochu havarijní stav. A co bude dál, sledujte Kulatý stůl 29. ledna živě od 17 hodin. Historický komplex koupilo od soukromníka město Bohumín v roce 2007. Oprava, to je pořádné sousto. Původně se mluvilo o jednom stu, dnes o 70 milionech korun. Dotace nejsou na obzoru a Bohumín stojí před jedním z nejtěžších rozhodnutí posledních let. Počátkem února budou zastupitelé Bohumína rozhodovat, zda se město kvůli opravě Národního domu zadluží. Byť je nabízený úvěr hodně výhodný, pořád je to úvěr a názory jsou rozporuplné. Z umouněné popelky může být znovu princezna. Vizualizace je lákavá, jenže bude Národní dům po opravě žít? Nepůjde jen o dům duchů vysávající rozpočet města? Co by zde mohlo fungovat? Jaká je představa? Získáme novou výkladní skříň Bohumína. Zeptáme se hostů u kulatého stolu a také vy posílejte své otázky. Mimochodem pořad vysíláme v síti kabelových operátorů a nově také na internetu. Třeba tady ve Starém Bohumíně plánují dokonce velkou projekci.
Ve studiu uvítám místostarostu Lumíra Macoru, zastupitele Kamilu Smigovou, Davida Marišku a vedoucí radničního odboru rozvoje a investic Jitku Ptoškovou. Dotazy posílejte na uvedené kontakty. Repríze vysíláme v pátek 1. a v pondělí 4. února od 18 hodin. Bohumín volí svou princeznu. Dalším ročníkem pokračuje městské kolo celostátní soutěže Dívka roku. Finále je na programu v sále Kina K3 v neděli 27. ledna. Volba začíná v 15 hodin. Akci pořádá Dům dětí a mládeže Fontána. V Centru mladé rodiny Bobeš startuje nový cyklus v rámci celostátního projektu Gramotnost.cz. První seminář pro veřejnost se zaměří na zdravotní rizika dnešní populace. Akce a s ní spojené hlídání dětí jsou bezplatné. V úterý 29. ledna od 9 do 11 hodin. Jakou energii a sílu má myšlenka? Co dokáže pozitivní myšlení? Tohle téma nabídne v Bohumíně Lucie Hovjacká, lektorka vzdělávání dospělých. V knihovně K3 v úterý 29. ledna. Přednáška začíná v 17 hodin. Zápisy dětí do prvních tříd mají v Bohumíně jednotný termín. Školy je organizují v úterý 29. a ve středu 30. ledna, každá podle svých možností. Harmonogram najdete v mateřinkách a na internetových stránkách města. Po zprávách dnes budeme soutěžit. První díl nového ročníku magazínu Kdo ví odpoví připravila Lucie Semančíková. Hrajeme o praktické ceny, proto se rozhodně dívejte. Příští týden vás ze studia pozdraví Nikola. Společně se uvidíme znovu za 14 dnů. Na viděnou.